Bude taky trošku, jestli se napadu. Chew it slowly. It's a good stuff. Tak, teď by to mělo jít možná do červených, ale uvidíme. Děkuju moc krát Tomáši za 111 bytíků. Jdu na to. Jo. Tak, ty kráso. Já jsem zapomněl. A já dostal nějaký věcíšky. Ty kráso. Ty kráso. Také se, také mě učili na Joze, že se dávají lidi, když jim chcete říct ne. Tak takhle se to dělá. Tak, to je můj domešek. To vůbec nevím, k čemu je. To nepotřebuju. První, co potřebuju, je krém na ruce. Nikde tu nic není. Kam jsem si ho jenom dal? Krém na ruce. Tady. Antidepresiva. Jo. Staré, krásné časy influencera. Make-up? Paráda. Náplast, obvaz. Prášky na spaní. Já bych potřeboval spíš prášky na nenaspaní. Kdykoliv, dokoliv zmíní něco o spaní, tak to většinou nedopadá úplně dobře. Pinzeta, pak si ohřežeme ty nechty. Páni, dobrý tu, a to je bordel tady. A piju se. Tak a potřebuju něco. Potřebuju... Ideálně... Něco, čím můžu někoho praštit. Kniha. Kniha je dobrý nápad. Farmaření. To tady asi nechal můj fotr. A do prdele. Do prdele. Problémy já řeším... Ne. Ne, tak. Už jsem se leknul, že bych to rozbil, to okno. Ale čím já ho... do prdele. To bude rychlejší, než jsem čekal. Já nemám čím ho zbušit. Kurva. To je určitě fanoušek, kurva. Lumire! Co tu děláš? Pomož mi! To je můj... Co to je za... Lumire, žere tě to! Lumire, ty mi moc nepomáháš! A zničíme ho. Jak mu dám přes držku? Jak ho kopnu? Já jsem si ale o něj zašpinil nohy. Trošku jsem se jí pořezal. Ach jo. Kde? A, už mě slyšíte? Haló, slyším. A, výborně. Tady je něco? Tak, když ty odevřeš ten inventář nahoře, jak je... Ty byliš ty vrchní? A, papír a tuška. Jo.
Après. Lumire, Lumire, co tu děláš? No to já nevím. Já mám tu... Já mám krém na ruce. Já mám tu zvláštní nemoc, já mám... Amnestii, ano, amnestii mám. Amnestii máš... Já si moc věcí nepamatuju, víš? To máme dobrý kombo. Já si pamatuju všechno. Ale... Ale chci se zeptat. První mě napadá, jenom tak jako od boku. Co děláš v mým domě? To si no asi to nepamatuješ, viď? Jasně. Jasně. Tak dobré, to nevadí, to přeskočíme. Tak já se jmenuji René, to si stejně nezapamatuješ. Těší mě. Mě taky, já mám papírek, já si to napíšu. To je chytrý. Tak jo. Druhá otázka je, jak moc často spíš? No, moc ne. Já se tak vzbudím, myslím si, že mám něco dělat, tak to jdu dělat. To máš na tom papírku? Ale to zapomenu co. To máš na tom papírku, co máš dělat? Vždycky ráno? No ne, ten papírek jsem ztratil, teď píšu papírek nový. Začínáme od znova. Dobře, můžeš se podívat na tvůj rukopis? Už ti si někdy stalo, že ti někdo třeba falšoval ten rukopis? Bude ti to překvapovat, ale to já nevím. Aha, jasně. To si skvěle pokecáme my dva spolu, to je paráda. No tak dobře, tak já první si tam napiš zkouknout, jestli je René v pořádku. A já se jdu umýt nohy. Dobře, podívám se. Tak, já jsem zapomněl. Jo, já nemůžu povídat, když spíšu, takže na mě musíš chvilku pomalu, já už jsem starý člověk. Dobře. Já se zatím umeju, já se omlouvám, ale já se často umeju. Haló? Ukaž, zkontroluju. Ty to máš v pořádku. Ty umíš, ty jsi doktor? No asi jo. Asi jo. Doufám, že jsem to někomu neukradl tyhle. No, víš, já jsem se živil tím jako spousty obskurními věcmi a někteří lidé třeba na sebe jenom takovýhle hábity jako ty dávali. Víš, že to nemusí hned znamenat, že jsi doktor. V posteli samozřejmě jo, ale reálně... To nemusí být úplně pravda. Tak jsem jenom chtěl říct, že ježiš, tamhle někoho přes... tamhle někoho vidím, hele. Potřebujem tady někoho, potřebujem něco na mlácení. Já neumím moc mlátit, já umím mlátit... Je pryč! Hele, já mám... Je pryč! Kapře skalpel, tak to jsem asi toho doktora možná dělal. Nebo si ten cosplay hodně upgrade-nul, ale dobře, já ho umátím knihou. Asi nejde, co? Jenom jsem to... Nejde. Paní, co byste chtěla? Vy chcete dovnitř? Tak pojďte. Skoda. A to je pán. Tak to pardon. Už ho mám. Tak. Tu máš! Moje krásné nohy! Normálně bych tě za to skásnul, ale... Tak. Vojenské boty. Hele, hodinky. Já si asi vezmu. Já si je vezmu na sebe.
ale bez ponožek. Tak, dobrý. Hrál jsi někdy hry Lumiere? To jsem někdy asi hrál, nic takového si vybavuju. Počítačové hry si hrál, to si vybavuješ. To je super, jak ty hry překonají i amnestii, viď? Hele. Ano. To byly hry na papíře. Já si pamatuju křížky a kolečka. A piškvorky. Piškvorky, kurva. Proč má všechno v sobě r? Nenávidím češtinu. Nepůjdeme na průzkumy? Já potřebuju nějakou, já nevím, co bych já, aby to bylo jako hodno mého influencerství, ale bych potřeboval třeba katanu. Aha. Mám tady pinzetu. Nebo zubní kartáček. Jako, už tam skoro u té katany jsme, ale ještě úplně ne. Už se blížíme, přesně. Já mám oranžádu, to asi nikoho úplně nezbiju. To je jídlek z chaček, tady jsem z toho, z rohlíku. Počkej, chvilku, vísink, je tady vísink. Nikde ho tu nevidím, kurva. No to je jedno, skoro bohá, tak. Tak pojďme, já půjdu za tebou a budu ti dávat dobrý rady a budu ti říkat, kdyby náhodou byl zombík za náma. To je dobrý nápad, ne? Dobře. Hlavně si pamatuj cestu, já si ji pamatovat nebudu. A do prdele, ale já si... Počkej! Zavři to, Lumiere, ale zavři to a buď u nás, tak dobrý. Já se ti musím ještě k něčemu přiznat. No? Lumiere, já se potřebuji přiznat ke spoustě věcem. Já stejně vlastně, když se ti přiznám, tak je to jedno, to je úplně zbytečný, protože ty to zapomeneš. No mám si to psát na papírek. Jak často zapomínáš? Když ti teď řeknu nějakou sprostou věc, za jak dlouho ji zapomeneš? No, přijde na to. Podle toho, kolik věcí mi řekneš mezi tím, anebo jak dlouho tě neuvidím. Dobře, já se ti přiznám, i když je to úplně zbytečný, já občas jako nenadále to spím, ale jako hodně rychle, spadnu na zem a nic. Tak Lumiere, v nejhorším napiši poznámku, donést Reného kamkoliv do bezpečna. Spí, říká se tomu narkoleptismus, nebo tak nějak. Aha. Myslím, že jsem píšu tam... Píšu si René. René. Narkoleptik. Nymphomantik taky, ale narkoleptik hlavně. Napsáno. Výborně. Tak. A teď můžeme jít. Kreju ti záda, dokud neusnu. Jo? Dobře. Fajn. Já doufám, že nezapomenu, že jsi za mnou. Jo, nejsem zombík, no. Se trošku bojím. Oh. Vedle. Jseš dobrý? Já ti pomůžu. Já mám dobrý boty, hele, já to budu... Je, promiň. Já to budu bušit. No, pozor. My jsme nemotorní, my se občas mlátíme navzájem. Promiň, to bylo milém. V pořádku. Dokud nedržíš něco ostrý, tak je to v pořádku, ale já se budu dávat pozor. Lumiere, dá se tady nějak jako přikrčit? Cčko, vitamin C. Ty kráso, ty jsi frajer. Ok, díky. To nás učili na škole, aspoň myslím. Tak jo, tak jdeme. Srchou mě ty ptáci. To úplně celý seche. No. Co si ty vlastně myslíš o té apokalypse? Proč nejsi s rodinou? Proč nejsi v hajzlu? Proč neječíš? Proč neříkáš, světě, jo, ty jsi to nazapomněl?
No já vůbec nevím, o čem mluvíš, já myslím, že ty lidi nějaký peníze jo, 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 vlastně jo, Lumíre. Tady se vyskytla teď tady taková, promiň. Takový problém. Hrozně moc socek. Hrozně. Jo. Aha. A my to řešíme. Ekonomická krize. Hodně velká ekonomická krize. Ano. A ale řešit ekonomickou krizi umíš teda slušně, to ti musím říct. Není problém. No. Tak, hele, já, protože vím, na rozdíl od tebe, co se děje, tak třeba vím, že v dnešní době zásadním způsobem nám pomůže stříbrný prsten. To je to nejdůležitější. Aha. Tady z toho. Ha! Kšiltovka Kentucky je taky hezká, tak tu taky vezmem. A můžem dát... Takový film si taky pamatuju, ale tam byl ten prsten zlatý. No vidíš, tak si pamatuješ věci. Hele, evidentně ti zůstávají fantasy věci v hlavě. To je jediný, co ti heklo, podle mě. Tady je slano. Já mám občas takové záblesky, mě se občas něco vybaví. To je dobré, aspoň že to... Když máš plnou disketu na počítači, mě se něco vybaví a něco se smaže. To je dobrý. To může fungovat jako dobrá výmluva. Co když si všechno pamatuješ a jenom děláš, že ne, ha? No já bych si rád všechno pamatoval, že já mám na tom papírku napsáno, jak se jmenuju. Ale tamhle nahoře je nějaký zmrt. Hejda. Ty jova, a hodil šipku. Je. Yeah. Strašně si mu dal. To trošku přehnané. Hele, ciga. Kouříš nebo ne? Cigarety myslím samozřejmě. No doufám, že ne. To škodí zdraví. Můžeme to vyzkoušet. Uvidíme. To je skvělý. Ty můžeš vlastně všechny drogy vlastně zkoušet od znova. Ty já vlastně všechno zkouším na poprvé. Ty ani nevíš, jestli jsi někoho zabil skalpelem. A, skalpel je pryč. Teď už nikoho nezabiju. Tak to jsme v prdeli, tak jdeme zpátky, pojď, rychle. Já bych se asi najdem, něco najdem, ale ne tady, no. Jo, to jsi takovýhle drsňák, tak já taky pomůžu ti, jo. Jdi pryč, nelíbíš se mi. Nemám tě rád, dislike. Tak, dislike do hlavy. Ještě jeden budej. Tak, a teď už ho algoritmus neuvidí. Semínka mrkve, s tím asi nikoho neumlátíme. Já si to vezmu. To zní, jako že by to v Last of Us sebrali. Hru Last of Us si asi nehrál, co? To asi ne, nic mi to neříkal. Tam taky řešili finanční krizi. Podobně jak my teď. Aha. Tady. Promiň. Já půjdu pryč. Jo, já jsem takovej. Já se nechám unést. Easy. Aha, chápu. To vy influenceři máte. Přebytek energie, že jo? A neznáš mě náhodou? Nemyslím si. Škoda. Nemáš nějakou fetiš? Rád nějaký věci, o kterých se normálně nebavíš. Když mi to teď řekneš, svěříš se, budeš se strašně stydět. Ale mám pro tebe dobrou zprávu. Budeš se stydět jenom 5 minut. A jo. No, já si pamatuju, že jsi měl vždycky rád zvířátka. Tak to mě neznáš. To ne. To mě neznáš. To bych se nerad nechal zatáhnout do těchto sfér. Mám pár kamarádů, kteří si tím slušně vydělali, ale... O, pamat! Aha. Takže nějaké množírny. Přesně, množírny. To je skvělý. My spolu budeme dobře vycházet, Lumíre. Taky si myslím. Já tady otevřu dveře. To je teda můj dům? Tadle je tvůj dům, jo, tady hřiješ. Ale nechodí se do něj oknem. To si možná zapomněl, ale existuje taková vychytávka, říká se tomu dveře. A... Baterka. Uuuu. Hele, motika. Můžu někoho sundat schroubovákem? No, asi můžeš. A
Ale jestli to nebude lepší na nějaký jiný věci? Nebude. Schovovák jsem vždycky používal. Jo, mám bodátko. Super. Nechci to precítit. Já většinou věci precítím a pak to dopadá blbě. Tak. Ty krávo, kde jsi to sebral? To jsi tam úplně ze vzduchu vytvořil. No to mi řekni ty, to je tvůj dům. A, jo. Já jsem se sem čerstvě nastěhoval. To bylo za prachy, co jsem nově vydělal. A ani jsem si to nestihnul užít, no. Takže já tak trochu nevím, kde co mám, se přiznám. Ale grilíček... Pejska? Tamhle je bouda. Já jsem měl pejska? Já nemám rád pejsky. A je? Tak počkej. Tak třeba jdem to tam. Bylo pro křečka. Já jsem měl přelostnýho křečka. No tak křeček se takhle velkým barákem nezažil tu ekonomickou krizi. To je pravda. To tady. Tady už to má. Už to mám. Tak, už jsem tvůj, paráda. Obrazy. Hele, a mám prášky na spaní, a ty asi ty nepotřebuješ. To byla asi šipková růženka. Řekněte, že přede mnou nemusíš tolik mluvit o spaní. To většinou zavání průserem. Jo. Aha. To je takovej ten, jak se tomu říká? Trigger. Trigger. Jo. To je trigger, to je mé oblíbené slovo. A já mírně hladovím, ale jsem v pohodě a je mi kurva zima. Takže já si asi na sebe vezmu nějaký... No, já bych viděl, čím to možná je. Jako to tričko a kraťásky nejsou úplně topový. Uznávám, vezmu si ponožky. A... sakra, nemůže přijít zombie, který... No tady. Tak. Paráda. No a na to, jaká je tady zima, jsi docela opálenej. Já jsem právě předtím, já jsem koupil ten barák, když jsem byl u moře. Jestli mi rozumíš. Já jsem se měl docela v poho. A vlastně jsem ho koupil na dálku z mobilu, tak jsem tak čekoval, swipeoval a tenhle mi přišel nejlepší. No a teď jsem tu a všechno se poschalo, k moři se už asi jen tak nedostanu, že jo? A tak jsem rád, že jsem to stihnul ještě před tady tou ekonomickou krizí jsem chtěl říct, samozřejmě. No a to je jako hodně špatný, že se přestěhuješ, že je ekonomická krize na jednu. Je to trošku jako na schvál, no. Hele, já tady mám hrozně moc věcí v konzervě, ale já se ti k něčemu přiznám, Lumíre, jo. No. Já nevím, jak se taková konzerva otevírá. Já ti umím udělat krásný video, super fotky, rozumím světlu, blur, různý efekty, přechody, rozumím algoritmům, lajkům, dislajkům, toto všechno, ale na tohle jsem měl kamarády nebo dáme jídlo, takže nevím. Aha. Špachtle to dělá, nebo? Ty to umíš? No tak ty jsi hodně učený, ale mám otvírák. Otvírák, to je, já tady zkusím hodit to mě na mohlo zem. Z toho názvu napadnout, že? Proč to házíš na zem? No já to položil. A? Paráda. Plechovka? Ne, počkej, to mám blbě. Tak. Teď jak já to tady? Kurva. Taková krásná dlaždičková podlaha. Já vím, já se snažím. Jo, tady, už to vidím. Jseš miláček a ty nebudeš nic jíst? Já zatím nemám hlad. Proč já ty nemáš? Já se napiju sumivadla. No dobré, no. Já nevím. Lumíre. No. Že ty máš někde rodinu. Já tě nechci stresovat, ale ty vypadáš jako fotr. Možný to je. Já si taky říkám, proč nemám tolik vlasů. No to je z dětí. To já o tom slyšel. Měli bychom je najít. Ježišmarja. Nebo už jsou mrtví, ale no. To nevadí, za chvilku to zapomeneš. Pra,
pravda. Tak mi to když tak nepřipomíne, když to zjistíme. Tak jo. Jsou ještě nějaké věci, co jsem řekl špatně a příště už ti je nemám říkat? No já nevím, že mám hlad, já když na to zapomenu, tak ho nemám. To je strašně praktický. Tak já se tady napiju a můžeme, hele, já mám šroubovák, ty máš krumpáč, pojďme dál prozkoumávat. To by taky dělali podle mě. Dobře, já tady... Last of Us. Já tady vezmu nějakou tu limonádu, než zapomenu, kde to vlastně je všechno. Jo, a já dávám pozor a neustále trikuju, jak se máme dostat zpátky. Jo, takže to nemusíš vůbec řešit. Jo, ale ono je teďkon noc podle těch hodinek. Tak to mám takovej hack, Lumire. Jo. To náhodou umím, to mě naučili kamarádi. Podíváš se z okna ven a zjistíš, že je noc, máš pravdu, Lumire. Jseš hustej. No, tak... Víš, no já zatáhnu závěsy, ale, jsem zapomněl, že za ním je okno. Problém je, že v noci se dělává co většinou? Pověz, jestli si to pamatuješ. No to, co ti jde. No právě, jenomže problém je, že já jsem jak medvěd, já nikdy nevím, když to začnu dělat, kdy to přestanu dělat. Jo, takže já nevím, budeme si třeba, já si budu třeba číst, co ty na to? Dobře. A ty lidi tady spí, nebo? Ty lidi, jo. Ty lidi, tohle je Pepík, tenhle ten, jo. Aha. A nezaplatil nám, nezaplatil ti za dluh. A ty jsi ho pobodal. Aha. Ty jsi totiž ve skutečnosti, říkal jsi mi, že ti to nemám říkat, ale seš mafián. No a on se ti hrozně omlouval a ty jsi ho u toho ubodal. No a tenhle druhý pán, ten tě prosil, ať se nad ním lituješ a jestli bys mu nedal ještě týden, ty jsi mu řekl, že ne. A teda docela dost brutálně tou svojí botou jsi mu rozmačkal lebku. Jde bez trošku strach, ale dokud jsi na mý straně, tak v poho, jo, ale to tvoje mafiánství, bacha na něj, umíře, jako. No. Tomu věřím, to zní jako já bych za týden na ten dluh zapomněl. To oni nevěděli. A já v té době taky ne. Já si taky myslím, když se sem šli nahlásit. hele, budeme si povídat, já ti přečtu pohádku. Zase jsem si to tady, ne? To já bych radši nedělal. Proč ne? Já ji zapomenu, ale budeš to číst furt dokola. Pohádku o farmaření. Vůbec tomu nerozumím, jo? Ale, chápeš, moje příjmení... Víš, jak se vůbec jmenuji, Lumíre, nebo už to taky zapomněl? No, řekl jsi mi, že se jmenuješ René. Mám tady na papírku. Super. Halo? Halo? Bacha, to je mafián! Otevřu dveře. O! A počkej, Lumíre, ty kurvo! Ty jsi kdo? Já jsem René. No počkej. René, pamatuje si René. Všechno. Občas spí, hodně rychle spadne na zem a spí. Přesně. A René odníst pryč. To sedí. Skvělý poznámky máš. Já se jmenuji Lumír. Ty se jmenuješ Lumír. A tenhle dům není můj. Tenhle dům je tvůj. Ale aha, už si tady nic moc nepamatuješ. Máš to, musíš to přeškrtnout. Jseš ve skutečnosti mafián. Byl jsi teda. Už si to nepamatuješ. A snažil jsi se dělat, že jsi doktor. A doufal jsi, že díky tomu nikdo nepozná, že jsi mafián. Dobře, no. Tak budu ti jako věřit, mám tě napsaný v notýsku, tak jsi asi kamarád. No jasně, že jsem kamarád. Hele, tady čtu něco o farmaření. Víš o tom, že okurka je docela dost zdravá zelenina? Víš, jak se mneš příjmením, Lumíre? Ty máš okurku v kapse? Mě teda v kapse rozhodně nemáš. Zatím. A! Už ti tam mám jen půlku. Víš, jak se jmenuješ příjmením, Lumíre, nebo ne?
Lofa, jestli to mám taky napsaný. To je fakt strašný. Lumíre, já mám o tebe začínám mít strach. No. Nenapadlo tě třeba, že ti nějaký kokot může úplně cokoliv nakecat a ty si to pak napíšeš do toho svýho skurvenýho papírku a budeš tomu věřit? No já to mám snad pojištěný. Já mám na sobě jmenovku. Takže jestli to je můj plášť... Dobré. Tak jsem to já. Tak to je dobrý. Máš to po šéfe. Já bych do toho moc nezabíhal, to je moc stresující na mě. A tetování na sobě nemáš, Lumíre, jakoby nedouble checkuješ to, jenom pro jistotu čistě jako zjišťu. Jenom spousta krve. Tak, jen jsem trošku špinavej. No tak ty vole, Lumíre, ale máme tady sprchu. Jako jo. A trošku smrdíš teda. Máme jo. Máme tam nějaký voňavtičky, tak. Takže jako posluš si no. No. Tak jo, tak já se umyju. Já tě tady zavřu, nebudu koukat. Dobře. A ať ti to jde, já jsem teda taky trošku od krve, když na to tak koukám, to se mi úplně nelíbí. A šetři s vodou, je ekonomická krize. Dobře. Už zase? No, jo, furt. Umíre? Když se tam teď ano. Tak sprchuješ, nemáš tetování na prdeli nebo pod trenkama? Ne. Dobrý, uf, to se mi ulevilo. Pod trenkama to nevím. No, tak trenky už... Já myslím, že jsem byl doktor. To jsi zjistil já jak? Já mám tady kousek slipů zašitejch. Koukám, najednou mám přišitý k sobě. Já si zapomněl, co šiju. Ježišmarja. Já si je nemůžu sundat. Tak ty jsi byl určitě cosplayer, to nemůže... Nebyl jsi náhodou... Máš rád zvířátka? No to tady mám taky napsaný, ty rád mám. Nestaral jsi se jako doktor jenom o zvířátka? No je to možný. No. Pamatuju si, že pacienti byli takový chlupatý. Napiš si prosím tě do svý poznámky, že opravdu jenom ve velké nouzi bychom tě měli žádat o jako nějakou pitvu, nebo teda pitvu, co to kecám, operaci. Ty krávo, ty z toho vyběhnu, myslím, že... jak srneček. Já myslím, že takový rozdíl to nebude. Taky máš křídla, ne? Co prosím? No křídla. Papoušky. Ty jsem operoval, to si pamatuju. Jo, ale já nejsem papoušek. To si taky zapomněl, jaký rozdíl mezi papouškem a člověkem? Klidně doplním. To ne, základy si pamatuju. Základy, to se jako nezapomínám. Tak dobrý. Na záchod si dojít umím. To je taky dobrý. To se tady zatím neposchal, to je fakt. Si vyříznu díru v trenkách. Takže ty to tam máš na pochád? Ty trenky? No dolů nejdou, jsou přišitý. Bože. Teda bože, já nevěřím Boha, ale... To já snad taky ne. Lumíre, musíme najít někoho, kdo ti to... Jsem asi naštval. Musíme najít někoho, kdo ti to odšije. Jo. No, nějakou švadlenu. Švadlenu, dobře. Tady najdeme tady švadlenu, není problém. Ne? Hele, Lumíre, asi sedí odpočinout. Nebo můžeme klidně jít, ne? Nebo... já nepotřebuji spát hodně. No, já taky ne, a pak to na mě přijde a spím třeba 3 dny, tak klidně pojďme. Uděláme noční průzkum. Jo? No. Dobře. Hele, prosím tě, Lumíre. Zásadní otázka. No. A no. Hodně dávej pozor na to, jak mi odpovíš, protože už jsi mi na ní jednou odpověděl. Kouříš no. Nebo ne? Ne. Dobrý, správná odpověď. Tak, dobrý, jdeme. Jak se tady kurva zbavím té knihy, už mě to nebaví a neumím to vypnout. O, ne, pryč. Ten nejdeme. Ten nejdeme, jo?
Ale tady, oni jdou dovnitř. Tak to my půjdeme ven oknem. Dobře. Ty jak panikaříš? Já bych nepanikařil. Jak se jde ven oknem? Tak. Tak. Dobře. Stejně to nebyl náš dům. Hlavně do pohody. No ty bys taky panikařil. To bylo na armádu spásy, takhle chudý, tolik chudých lidí. Tak. Hlaš si mi, na tebe nezapomenu. Já tě pořád sleduju, nemusíš se nic jeho bát. Dobře. Za náma nikdo nejde. Lumíre. A asi bysme měli trošku šeptat. Za náma někdo jde? Trošku, ale jenom. Vpravo někdo jde. Tvé Lumíre vypadáš strašně cool s tím krumpáčem. Je to krumpáč, že jo? Já jsem nikdy krumpáč. Děkuju. No, proč to má být motika, ale já myslím, že výrobce motika, se trošku netrefil. Motika, krumpáč, to máš to samý. Používá se to, do země se to dává, ne? Hele, Lumíre, můžu přiložit doslova nohu k dílu, to já umím. A uměl jsem i když nebyla ekonomická krize. Jo. A nebyl tohle tvůj bratr? Ne, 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 já naštěstí nemám vůbec žádný. Proč? Má stejnou košili. Aha, jo, ty jsi... Má stejnou košili. No tak tebe věřit budu, ty si to nazděleně pamatuješ. Jo, jo, a nedělám... Že jo, takže... Umíre. No. Se trošku bojím. Opustili jsme tvůj dům a nemáme žádný jídlo ani pití. O. On spadl, on spí. On má stejný problém jako já. Takže existují zombíci narkoleptici. No tak ale on má brokovnici. Bomba. To já si brát nebudu. Já si ji vezmu. Bombu taky? Tam je... Vezmu si brokovnici. A policejní kabát. Zní skvěle. Já budu teď hrát policajta. Hej, to je dobrý nápad. Mm-hmm. A není to jako zakázaný? Není, Luměre. Víš, co je nejvtipnější? Já až ti za 3 hodiny řeknu, že jsem policajt, tak mi to uvěříš. Dobrý, ne? No to dobrý, já myslím, že to by to přijde vtipnější než asi mě. To asi jo, no. To si naštěstí taky pamatovat nebudu. Ty jo, pohoda. Víš, kam jdeme? Asi ne, když asi ani nevíš, sotva, jak se jmenuješ, viď? To je super. No ale mě spíš napadlo. Tebe... Když já půjdu takhle rovně. Hmm. Ta cest, za mnou ta cesta a někam. To většinou dělá tak velký žuch. To já už mám zkušenost. Aha. No tak snad si na to vzpomenu, že jsi to byl, že jsi tam lehnul. Máš to v poznámkách, to byla první věc, co jsem ti do těch poznámek řekl, že si máš dát. Nejsem blbej, ne? Teda jsem. Tak počkej, tak to je hodně důležitá věc. Mám dodělanou ani střední školu, ale... Prachy mám, ale k čemu mi teď jsou prachy, že? No. To já mám asi školu vysokou, když jsem teda doktor, doufám. Jo jo, určitě na vysoké škole učí doktory, jak si přišít gatě k tělu. Tamhle je jeden zombík, ale asi nás nevidí. Tamhle vidíš? To nevím. Nevidí. A už vidím. Nás vidí. No ale mě svítím trošku baterkou. OK. Ten dostal. Ten dostal. Bojí se mě, že jo? Ha. Jsem zabiják. Nic moc, samý z prstínky. Lumíře, asi měl ženu a děti. Ty jsi měl ženu a děti? Ne, on, když měl prstínek a prstínek nemám. Počkej, to já musím zčeknout. Já... já prstínek taky nemám. Taky nemám. Takže to je dobrý. To se mi hodně... Hele, sirky, to máš na ty cigarety. Sirky super. To si pamatuju. Sirky super. Asi je z ní vem. Jo, jdu na to. Později.
Sní. Jedno. Stříbrnej mám a ten jsem ukradl, to já si pamatuju na rozdíl od Lumíra. Tak. Hmm. Já vůbec nevím, kam jdeme, Lumíre. Já taky ne. Já už vůbec ne. Jenomže tebe to na rozdíl ode mě nestresuje. tady pazar. Marš. Tak, další prstýnek, ten byl dvakrát ženatej. Jednou nic moc a po druhý šňo prachy. Ne, to byla ta má pod prdu. Ach jo. No jsem si říkal, že ta by mu dala, když si prstínky nechal oba. Oh, pytlovité džíny, to jsem vždycky chtěl. Jo. Počkej, já si musím... Ne, vlastně ne, já jsem ten policajt. Hmm. Vidíš to, já tady chodím s policajtem. Tak to bylo určitě bezpečí. Jo. Identifikujte se, Lumíre. Chci říct, identifikujte se, pane. Prej jsem Lumír. Kurva, to mám strašně moc věcí. Lofajs. Já to musím... Ty jsem tady něco vyblil. Nevadí. Tady je venku všechno. Je to postupně seberu. Já jsem tady omylem, to já občas dělávám. Vezmu si jenom ty důležité věci. A zatím hlídej, Lumíre. To je takový typický... To je typický policejní move tohle. Jo, já si říkám, kdo tě to bude bavit, to nosit v rukách celou dobu. Já si obléknu. Peněženka mi už teď bude asi hodně k hovnu, co? Krém na ruce se málem! Smarnej. Já tady tu brokovnici nechám. Já jsem policista, spíš řekněme pistolník. Aha, dobře. A taky umím házet granáty. Granátem. Oh. Na tělocviku jsem házel docela daleko. Lumíre, to asi nebude můj kamarád policista toto. To já bych poznal. Aha. A chceme jít dál, nebo? Já bych... to policisté v amerických filmech říkají fullback! A, dobře. Jo. Tak teda zpátky zase. Mám pocit, že je furt větší a větší zima. A teda... To jo, jaký blbec vymyslel, že máme v noci pryč. Třeba loví jenom jeleny. No. Počkej, umíre, ale zombici neumí střílet. Zombici neumí střílet bez zbraní. No to ne. To asi ne. No, tak tam jdeme. Není ti kosa, mě trošku jako zima je. Proto se ptám, kdo vymyslel. Připojeme v tý zimě. Víš. Dobrý den. Dobrou noc. To je kokot. Ono... Macha! Ano! Ježiši. Dobrý. Jsem v pohodě. Prosím vás, pane policisto, nestřílejte teďko hlavně. Dobrý. Počkej, já tě zkontroluju. Já jsem jenom hodně vystrašený. Jo, jsi v pohodě. Ahoj kamaráde. Ahoj. A zdravím. My se známe, že jo? Nejsem si úplně jistý. S ním. Podle ksicht mi nic neříká. A podle nohou? Jaký máte číslo od znaku? To přečtu.
teď to tady nikde nevidím. Je tma moc velká, kamaráde. Ty jsi podle mě Pepa. Já ti na to posvítím. A dobře, to si moc... mám číslo oznaku 4, 2, 3, 8, 3. Je nikdy moc než ta matematika. A můj odznak říká Lumi Lofais veterinář. Je to veterinář, já to věděl. Pane, proč... No dobrá, tady v tom případě Štěpane. Proč tady střílíte takhle? Já jsem málem přišel Tak jsem zabíjel ty mrtváky. A? Máte tady někde bydlení? Mně je trošku kosa. Nemám. Já jsem byl v terénu. A dobře. A máte nějaké důležité informace pro nás? Respektive spíš pro mě. On tady, Lumír, je taková milá bytost. On všechno za chvilku zapomene, takže si z něj jde i dobře střílet. Samozřejmě obrazně, myslím. Nestřílet. Nestřílet, přesně. Máte nějaké důležité informace? Jenom, že je tam spousta mrtvých. Tady, dál. Takže tam... A je tam nějaký, jakýsi kemp poblíž, co vím. Nějakých jako... Plnej mrtvých? Nebo tam můžeme udělat si základnu? Asi základnu. Já vím, že někde poblíž tady má být vyznačený takový ten kemp těch pojízdných vozů, ale nevím... Ne. Kde přesně. No tak to je štěstí. Tak my půjdeme s váma. A veďte nás, Lumíre, pojď, já ti pak řeknu, proč za mnou jdeš, jo? Jsem tvůj kamarád, dobře. René, jdeme prostě do novej bydlení budeme mít. Se jenom nabiju zbraň? Dobře, a nechcete třeba nestřílet a spíš jako třeba... jako... No, bodat šroubovákem? Já nemám nic, čím bych mohl bodat, takže... se budu muset vystačit se zbraní. No nevím, jak s tím budete bodat, ale já vám můžu dát motiku. No, motiku. Tady, vy jste policajt, pán. Já teda taky. Tím neznačím, že jste motika, ale... Přesně. Můžete být ranger za chvilku. Jako Chuck Norris, to si taky pamatuju. Tyhle, Chuck, abych tu teď potřeboval jak blázen. Já ti říkám, že fantasy věci ti prostě uvízly v hlavě. To je úplně jasný pattern. Jakože Chuck Norris je imaginární. Chuck fantasy. Chuck je trošku fantasy, když to by ten by zvládnul úplně vždycky všechno, že jo. A jo. No. Hele, ale jako kluci, je to tu hezký, že jo? Já jsem třeba během své práce moc nechodil ven a vlastně ta příroda, ty stromečky a tak, je to tady vlastně hrozně. Proč jsem takhle nechodil před tou ekonomickou krizí ven? No tak nás ekonomická krize moc nezasáhla. Pane. Naopak jsme dostali. Já mu říkám, že je ekonomická krize, protože on už si nic nepamatuje a on si myslí, že tady to všechno... Další ekonomická krize? Jsou jenom... Dobrá. Jakoby bezdomovci, hodně agresivní. Dělejte, jak myslíte. No. Tak. René, já našel nůžky. Já si konečně odpáhnu ty trenky. To se trochu bojím, jestli si odpáhneš opravdu ty trenky. Trenky! Aby jsi neodpáhal od své spodní části těla něco jiného. To mi nedělejte, já se bojím. Já taky. Já to schoku zapomenu, ale tak to nedělejte. Já se bojím, že nás sestřelí tady pan policista. Já jsem dobrý střelec, to se nemusíte bát. Yes. Nejlepší ze služebny. Super. Já jsem váhy. To si taky pamatuješ? Ale svůj horoskop jsem už dlouho nečet. Hele, tady je jeden, pozor! Je takový problém, že já si pamatuju věci, které mi jako... jsou docela k ničemu. Já si třeba pamatuju, že si váhy teďko, od teďka. To si psát ale nebudu, to by bylo plýtvání papíru. To ne. A... teda když už tady takhle jako trošku flexíme všichni, jo?
Lumír se svojí pamětí, pan policajt se svým střílením. Já mám, jsem si stropostřed... Já neflexím. Ne? Já plním svoji jo, povinnost, to jasně, jasně. Služební povinnost. No dobré, dobré. Tak jsem chtěl říct, že jsem si skoro 100% jistý, že vám z vás z nás tří nejhezčí nohy. Nohy? Hmm. To není jen tak? Nohy prodávaj. Jsem neviděl, že to je nějaký faktor, ale dobrá. Je to hodně velký faktor. A. Já až vám je ukážu. Tak zbednete závistí. O, já jdu radši pryč. No vidíš, jak umíš mátit tou... Jak umíš mátit tou pistolí. Mně se to nějak zasekává. Ty tenhle ten šunt, co nám Rene. Dali. Ano. To je super. Já s tou čepicí. Za chvilku zapomenu, že nemám vlasy. To abych si jedny ke stáří taky ty barety vzal. Je to nakažlivý, ta tvoje nemoc, Lumíre? Ta moje není nakažlivá. Nemyslím si. Ambrozie se nepřenáší. Ambrozie, jasně. S tou se narodíš. Jasně. Taky... Není ambrozie nějaký co tu vrčí? Ambrozie... Ne, to je nemoc. No, to je nemoc tady. Tady. Dobrá. To nás učili na škole. My jsme na škole biologii neměli. Jasně. No. My jsme se učili. Duševní nemoci u psů. Ambrozie je jedna z nich, že? Ano. Jasně. A ještě u Gekonu, ale Gekona jsem jako moc neviděl. Mhm. Bude, už tam budeme, pane policajt. Měli bychom. Bacha, bacha, bacha. A tak pozor, zombík, a utíkáš, co jsi to kurva za policajta. Pozor s tou zbraní, pane policajt, nepostřelil jste tady Lumíra? No mě snad ne. Jste postřelil, kurva. Ježiš, tak počkej. Já nemám obvaz. Máte doktor. Se spát do dráhy střely. Kurva, ty vole. Sestřičko, ano? Držte mu ty křídla. Už mě obvazuješ? Tady máš náboj, já ho vyndávám, než na něj zapomenu. Aha. Já asi umřu. Tak. Ne, neumřeš. Neumřu. Ale máš silné bolesti. To mám, no. Ale teda jako mnohem horší je, že jsem si už dlouho nenakrémoval nohy. A Lumíre, nemůžu. To si napiš, prosím tě, do poznámek. Nemůžu umřít s hnusnýma nohama. Jo, já ti dám nějaké prašky na tu bolest. Není to na spaní, že ne? Nebude to uspávat mě? No snad ne. Tak dobrý, ještě že tě mám, ty brďo. Počkej, já zapomněl, jak se to dělá. To nevadí. To tě asi nepřekvapí. Já jsem tak jako v lehký agonii a mám žízeň. No, tak žízeň to není priorita momentálně. No. Přijmout nabídku mi nejde, obě nabídky musí být potvrzené, než může. A. Už to mám. A to si mám do tak, sebe teď ten... nasypat? No tekon zatní zuby, protože ti budu měnit obvaz a dej si to. Aaaaaa! A zase nekřič. Je taková bábovka, tady řve. Jdi do prdele. No já bych ti to já bych to ničím vypálil, ale... Skurvenej policajt mě postřelil, ty vole, pak chránit a bránit, ne, ty vole. Jsi čel z toho, kej kec. Můžu si ty prášky vzít? A vidíš? Trošku mě to svetne? Vem si ty prášky. Oh, cool. Tak vem si ty prášky, ale ne všechny hlavně. Do dráhy střely. To nemám taky, ale taky... Pokud mám ty prášky na spaní antidepresiva. Antidepresiva jsem bral celý život, to už na mě nepůsobí.
Já ne. Pojďme já rychle do nějakého bytu. Já trošku kulhám. No. Hlídej si tu nohu, jestli máš špinavý obvaz, já na to zapomenu. Já půjdu napřed, abys to zkontroloval. Umíre? Aha, no. Já ti potřebuji něco říct, protože vím, že to za chvilku zapomeneš. No. Toho policistu zabiju. Skorvil mi nohu. Aha. Udrž myšlenku, vyměním obvaz. Já ji pořád držím, ale... To nejde. On mě obral o to nejdůležitější, co mám. Takhle rychle jsem to teda nečekal. Uvidíme, jestli tam budu mít jizvu. Jestli tam budu mít jizvu, je mrtvej. Jestli nebudu mít jizvu... Ten kokot, slyšíš, jak tam si myslí, ty vole, že nějaký pistolník nebo co? Tohle není western. To je ekonomická krize. Tak on se má asi dobře, když má na kulky. Je to kokot. Tak jdeme. Já si tady pokulhám. Dobře. A ty jsi jako prodával i stehna takhle, jo? Prodával jsem i stehna, jo. Bohužel, jo. Stehna to už bylo trošku i u mě za čáru, ale ty vole, prodávalo se to nejvíc, no, stehna. Aha. To já taky, no. Když třeba... Ty jsi taky prodával stehna? Papouška nevyšlo. No, když jsem operoval papouška, nevyšlo to. Jo, takhle. A podle mě si neopravoval papouška, vyndal z toho ze mě ty vole jak svině. Já si fakt myslím, ty vole Rumíre, že jsi trošku mafián. Tohle si nedělal poprvý. A do papoušků, nebo tvoje klientela, byli mafiáni s papouškama, kteří to omylem schytali, tu kulku. Ale jakoby jinak mi to přijde divný, jakože jsi to takhle suprovědal. Moji klienti byli asi piráti. Asi jo. Piráti silnic. Ukaž tu nohu. Znáš Reno Reince? Koho? Reno Reince. Skvělý jméno i příjmení má ten čurák. Všechno má hr v sobě. Chápeš? Reno Reince, haha. Neznám. No, byl dobrý. Máš infekci. Jsi nějaký náchylný, se mi zdá. Mám infekci, kurva. Já... No, dezinfekci tu nemám. Já ji nevidím, no dobře, tak já dojdem někam a... Když jsem to obvázal, tam nevidíš nic. Aha. Musím najít nějaký alkohol. No, alkohol. Tam bylo pivo, ale to asi takhle nefunguje. Pivo je málo. Ale už by to chtělo něco najít, jako... Už mě to trošku bolí. Už je docela zima, takže jsme venku dlouho. Mně zima není, vzal jsi špatný oblečení. Ale to nevadí. Hele... To se mi to nelíbí. Taky ne, Lumíre. Co když nám lhal? A ve skutečnosti to byl převlečený zombík za policistu, který... Já už vidím úplný hovno, dobrý. Který nahání lidi špatným směrem. No tak možný to je, že já si jiný směr nepamatuju, takže musíme dopředu. Říkal... No tak pak... Auto! Můžeme spát v autě? To je moje auto? To je tvoje auto, no. Lepicí páska, rtěnka, kolínská... Rtěnku ber! Kolínská dezinfikuje. Kolínskou taky ber. Kolínskou ber, rtěnku ber. Počkej, pojď sem. Ty vole, ne, nebudeme! Nebudeme plejtvat kolínskou... na nějaký kus. A tím se dezinfikujou rány. No dobře, ale budeme aspoň... To nás učili. Dobře, aspoň bude krásně vonět noha. Dobře. Tak jo, já se ti nastavím. No musíme od toho stromu, se mi schovali za stromem. A promiň, teď jsem tu. A už tě vidím. Aj krucíš. Dobrý? Já zapomněl, co chci dělat. Kurva, Kolínská! No, Kolínská na moji nohu! Je mi zima, pojď, musíme se hýbat. Umíš to dělat za cesty? Počkej, tak koukneme ještě do kufru.
Oh shit, jdu do prdele, že jsem vypnula klávesnice. Dobrý, jsem zpátky. Což je? Nic. Haló? Dobrý, já občas takhle procházím stromama. To je taková moje krátochvíle. A vidím úplný... Seš tu?